Druhým v řadě novinek fotoaparátu Coolpix pro tuto sezónu je Coolpix L22. Je to takový starší, větší bráška toho Coolpixu L21. Fotoaparát je opět, jako všechny Coolpixy řady L, v plastovém těle a pohon zajišťují 2 tužkové baterie. Fotoaparát má již 12 megapixel na větším snímači, 1/2,3 palce. Fotoaparát má větší LCD displej, v tomto případě 3palcový. Fotoaparát je opět plně automatický, s videem v kvalitě VGA s monofonním zvukem. Významné zlepšení proti předchozí řadě, a to L20 a L19, je zařazení elektronických stabilizátorů VR do těchto nových fotoaparátů. Fotoaparát je znovu vybavený optickým zoomem 3,6x, zde v rozsahu 37 až 135 mm. Fotoaparát má 12 megapixelů. Z motivových režimů určitě nejzajímavější záležitost inteligentní portrét, potom samozřejmě video se zvukem ve VGA rozlišení, režim automatika, scénické režimy a jednoduchý automatický režim. Ve scénických režimech bych určitě vyzvedl například fotografování soumraku, západu slunce, fotografování jídla, specifický program pro panoramatické fotografování. Makrorežim je od vzdálenosti 5 cm u tohoto fotoaparátu. Fotky se zaznamenávají na kartu typu SD, jako u všech Nikonů řady Coolpix. Dodávaný je v několika barevných variantách, mimo jiné tato červená a samozřejmě klasická stříbrná a černá barva.